Myslím si, že stále ta výsledková sezona vypadá dobře. Ono vlastně, já mám takovou svoji statistiku, když se na to dívám, je to tady sice čísel, ale mě vlastně vždycky, když se dívám na nějakou výsledkovou sezonu, tak mě zajímá vlastně ten okamžik, třeba tady pro tenhle ten aktuální, že 1. ledna se podívám, kde jsou ty konsenzuální odhady a vlastně mi začíná výsledková sezona. Jednak se dívám, vlastně, co se stane s těma reálnýma výsledkama, což je vlastně to červené číslo versus to očekávání během celé ty výsledkové sezony, to znamená až do někde 1. dubna. Ale druhá věc mě zajímá vlastně, co se děje s odhadama do budoucna. Jo, a typicky samozřejmě já jsem si vědomý toho, že většinou ten trh má tendenci jako vlastně mít ty odhady výš, a já to pak ukážu i na tom dalším slajdu, že ve většině případů vlastně ty odhady pomalinku konvergují dolů. Ale někdy se stávají vlastně takové ty speciální věci, jak byl třeba rok 2021, kdy naopak jako vlastně my jsme měli to cyklické vzedmutí nahoru, kdy bylo vidět, že i ty odhady vlastně v těch dalších kvartálech jako během ty výsledkové sezony šly nahoru a stejně byly jako výrazně překonaný. A naopak zase třeba to, co bylo zajímavé na tom konci roku 2022, je, že tam bylo vidět, jak ty odhady padaly prudce dolů. To znamená, dívám se vlastně na tyhle ty statistiky, kdybych viděl, že odhady, že ani ne tak jako výsledky za ten čtvrtý kvartál, ale ty odhady na rok 2024 začnou jít extrémně rychle dolů, tak mi to bude dávat nějaký signál. To zatím úplně nevidím. Jako z mého pohledu, říkám já, tady je takový jako jednoduchý přehled, kdy skutečně je vidět, že myslím si, že vždycky ten první bod je pro ten kalendární rok, ale začíná to někde 39., to znamená, je to celý čtvrtý kvartál a pak celý ten zbytek roku. Jak se vlastně od toho původního odhadu ten rok vlastně změní a ve většině případů jako typicky ty odhady jdou dolů. Protože i teď, myslím si, že ještě na začátku října vlastně se očekávalo pro rok 2024 12,5% růst ziskovosti, teď už ta aktuální hodnota je 10. Z mého pohledu to je stále jako vysoce nadprůměrný. Já i tenkrát jsem říkal, že pokud by jako ten letošní rok skončil růstem ziskovosti zhruba někde 7-8%, tak by to byl skvělý rok, protože my jsme loni nerostli v Americe. Jasně. Jo, my jsme loni nerostli a určitě vlastně tohleto by bylo oživení. Kde jako by se to trochu mohlo chytnout, je, že loni vlastně šel růst tržeb jako výrazně dolů, do toho ještě vlastně marže to stlačovaly, šli proti tomu, takže to byl ten důvod, proč vlastně jsme tady byli na nule. Ale ten trh šel nahoru v očekávání toho, že tohleto se zlepší. A teď v podstatě se hraje přesně to, jako jestli ten letošní rok jako ty očekávání naplní, myslím si, ne v té podobě, jak to bylo v těch konzenzech, ale pokud dodáme těch 7-8%, tak si myslím, že to bude pozitivní rok. Pokud bychom zopakovali zase, že ten růst ziskovosti bude na nule, tak z mého pohledu jako to nebude dobrý rok. No,